jaká doporučujete dietní omezení a změnu životosprávy u pacientů s myelodysplastickým syndromem? Zaprvé musím říct, že samozřejmě strašně záleží na tom, o jaké MDS se jedná a jaká to je diagnóza. Zase tady rozlišujeme pacienty na nízké riziko, vysoké riziko a záleží velice na tom, jaké jsou hodnoty jejich krvinek, především bílých krvinek. Ti pacienti, kteří mají i nízké, i vysoké riziko, ale mají nedostatek bílých krvinek, jsou samozřejmě ohroženi různými infekcemi. A to infekcemi jak bakteriálními, tak infekcemi plísňovými. A na to je právě potřeba se zaměřit v těch různých dietních opatřeních a dávat pozor na to, co jíme, kde nakupujeme, jak potraviny připravujeme. To, co obecně radíme, je u pacientů s nedostatkem bílých krvinek a s ohrožením různými infekcemi, aby kupovali potraviny pouze dobře ošetřené, kupovali potraviny z jistých zdrojů, vždycky se dívali na to, jaká je doba, kdy ta určitá potravina prochází, dávat pozor především třeba na některé potraviny nakupované na různých tržištích, kde není úplně jistý zdroj, není jisté to, jak to bylo připravené, zvlášť třeba co se týká masa, uzenin, sýrů. U těch sýrů bych se například chtěla zastavit, tam se doporučuje zvlášť dávat pozor na sýry měkké a sýry, které mají plísně, protože s tím se samozřejmě pacient nemusí dobře vyrovnat tam, kde nemůže dobře bojovat s infekcemi. U masa je dobře vždycky se zaměřit na dobrou tepelnou přípravu masa, naprosto vynechat potraviny, jako jsou třeba bifteky, které jsou dělané nedostatečně, nebo samozřejmě vůbec ne syrové maso. Stejně tak je nebezpečné rybí syrové maso, takže bohužel i dobré chutné suši je potřeba vynechat. Možným zdrojem některých bakterií, s kterými se velmi špatně můžeme vyrovnat, jsou například třeba potraviny vyráběné z kozího mléka, kozí sýry, kozí jogurty, kozí mléko. Dále z těch potravin je také nebezpečným zdrojem některých infekcí, a to zvlášť plísňových, mohou být oříšky. Překvapivě ořechy, i vlašské ořechy, které jsou dlouho ukládané, někdy i lískové ořechy. A různé prostě druhy oříšků, kde ten zdroj taky není úplně jistý, a zvlášť ty, které někde delší dobu leží. Myslím, že to tak asi je zhruba všechno k dietám u těch pacientů, kteří mají málo bílých krvinek a tam, kde musíme dávat pozor na infekce. Ale samozřejmě obecně u myelodysplastického syndromu, tak jako u všech závažných onemocnění, my celkem u jiných pacientů dbáme na to, nebo je potřeba dbát na to, aby ta strava byla různorodá, aby měli dostatek vitaminů, dostatek čerstvých ovocných šťáv, zase dobře připravovaných. Vždycky musí každý pacient dát pozor na to, jak si připravuje zeleninu a ovoce, řádně je omít. Ale žádné limity v tomto nijak nejsou. A samozřejmě i dostatek bílkovinné stravy je také velice, velice důležitý. Takže v podstatě obecně pro pacienta, který nemá nedostatek bílých krvinek nebo neprochází nějakou závažnou terapií, tak omezení velká žádná nejsou. Je potřeba jenom dbát na to, aby ta strava byla výživná a dobře připravovaná. A samozřejmě u těch pacientů, kteří mají nedostatek bílých krvinek, tam platí ty principy, které jsem zmiňovala.